Je to červená karkulka, asi nejmenší účastník. Červená karkulka Mája. Snadně zdolává dnešní trať. Podpořte Máju, zatleskejte Máje, jak nám zdolává dnešní kopec tady. A už se nám blíží do cílového prostoru, kde nás čeká sladká odměna. Já předpokládám, že tohle bude vysokého hodnocení. Ano, už to tam vidím. 20 bodů! 20 bodů, zatleskejte! Zatím nejvíc získává červená karkulka Mája. Takže Mája zatím na prvním místě. Uvidíme, zda ještě někdo překoná. Možná to bude následující maska, myší kožíšek a pod ní se skrývající Sára. Takže nejprve Mája, teďka máme na trati Sáru.